Ahoj, vítám vás u demo verze Sleeping Dogs. Původně jsem plánoval, že dnes, to znamená v pátek, budu hrát úplně jinou hru, jenže když jsem se ráno podíval na stránky obchodu, kdy to teda vychází, nebo přesně řečeno, zda to skutečně vychází dneska, tak jsem tam najednou uviděl 28. srpna. Tak jsem se tak zarazil a první věc, co ze mě vylezla, bylo da fuck. Ale pak jsem si řekl, nedá se nic dělat, můžu to využít aspoň jinak a abych o víkendu měl co uploadovat, tak krom toho cestovního deníku, na který se vrhnu po téhle demoverzi, tak natočím tuhle demoverzi. Sleeping Dogs, mělo by to být něco ve stylu GTAčka. Aha. Prostě, když to fakt hodně zjednoduším, tak je to GTAčko někde v Asii. Didn't want to start anything major, but without you knowing, you know? So get this. A couple years ago, this guy Ming came to me and asked me to look out for why he did business. Special K mostly, but other stuff too. I thought, why not? I take a nice little cut for my boys, no problem. But this week, I send Jackie here to pick up the envelope, and he tells my boy to fuck off. Okay. He's friends with Dog Eyes now, so we can all go fuck ourselves. You want me to make an example out of Dog Eyes? That home Garton is gonna get what's coming in. Right now, I need someone to take care of me. Kdo je to Ming? Já se jmu Minga. Sám jsem se nominoval. Doufám, že to pojede na víc než 16 fps, to mě trochu děsí. Při natáčení, přeci jenom. Ne. Wow. Jo, vím, vole. Pojď sem, vole. A víš, kdo jsem já? Vole? Víš, kdo jsem já? Můžu do něho ještě. Jo, víte, kdo jsem já, sakra? No tak půjdeš do mě taky, jo, frajere, vole. OK. Tak jdem. Teď se já zkusím ještě jednu věc. Options. Display. A nedáme to na Xtreme. Mimochodem to mě zarazilo, že tady máte UE scale. Jako, že si to můžete, třeba jestli chcete, tak si to můžete takhle zmenšit. Jo. Zkusím vypnout Xtreme a dáme... Zkusím dát H jenom. Yes. No, už je to jede, už to jede krásných plynových 30. Výborně. No, to už je hezčí. Jako samozřejmě, kdybych vypnul natáčení, tak jedu asi taky na těch 30. Nevím, jestli to mají locknutý na 30 nebo na 60, to, nebo to mají jakoby neomezeně, to fakt netuším. Jinak sorry, už já jsem se na vás rozčil. Ale tak. V rámci nějaké té kvality tohohle průchodu můžu něco koupit. Nemůžu. OK, tak jdem do něj. Aha. Dokud nepolkneš ten oheň, tak ti to nevěřím, vole. Fake. Je to fake. Jenom tam s tou myší se to vládá nějak divně. Že jako tak... Počkat, cože? Dragon Kick? Počkat, ale jako... Jako u nich? Inky jsou melee damage. Proč ne? $30, mám 12... Skoro 1200. Jej! Ještě, že to není Pepsi, tyho. Ještě, že to není Pepsi, jo. To by bylo horší. To bych maximálně se mi tak zvýšil obsah cukru v krvi. Jídlo, jo. Ty to nudle, velká kvalita. A nic. Co tady ti? Co jsi to řekla o mé mámě? Wow. Ducho, jdeš? No dobře, možná bych měl přestat
měl bych přestat mlátit nevinné lidi a dělat to, co mám. Tolk. Looking for me. You know where he's at? Yeah, he just passed the food stand around the corner. Díky. Konfrontuj Minga. Hej, Mingu. Pojď sem. Na život mám plný. Počkat. A je dobře. Asi dám. Dám si sushi. To nevypadá jako sushi. Tam tady... Tady vypadá tady toto... To levo nahoře, že to je sushi. You make it up for me tonight, and we got a deal. Huh? What are you going to do? Ming, I got a message for you. Oh shit! Stop, Mingu. You didn't pay Winston, asshole. Aha, dobře. Mějte. Ty brio, ten je nějaký, nějaký dobrý. Dobrá. To se to vypadá akčně. Pojď sem. Mingu! To zhočilo. Hej, Mini. A fakt ta myš je divná. Škoda, že nemám zbraň, to bych... Okej. To snad ne. Okej. Dobře. Ne, teďka fakt krást kabelky nebudu. Sorry. Hej. Do I look like a bitch to you? Jo, vypadáš tak. A sakra. F je grapple, jo. No dobrá. Tak pojďte, pojďte chlapci. Jo, super. Tohle mi dělal... Tady tohle, nebo tenhle styl bojů mě dělal Batman Arkham City strašný problém. Sakra. Dobře. Oh, ne. Au. Aha, F. A rychle za ním. Na to zapomeň. Kde jsou moji Pokémoni? Ale on má kudlu v ruce dokonce. Kde jsou moji Pokémoni? Kde je můj Pikachu? Au. Counter. Dobře. Chtělo by to nějakou zbraň aspoň. Co to bylo za kop? Kámo, co to bylo za kop? Au. Žádný, nic takového. Au, chybička. Jo, dobře. Hele, počkej, já můžu dokonce i někam narvat, jo? Tak moment, zkusíme. Ožiši Kriste, ty vole. To jsem nečekal. To jsem nečekal. Počkej, tak zkusíme další. Au. Jožko, co uděláme Mingovi? Jo, on má tu kudlu, sakra. Ale kuš. Dobře. A ještě. Aha, oni asi nedovolí, co ho takhle chytnout. Prčíc. Dobře. Skvěle. Mink je mimo. Yeah. Ale to bylo brutální s tím větrákem, ty fol. Oh můj kus. Make sure the old guy doesn't kill me! Ah, fuck! Hele, budi zajít. Jste zatčen.
Za rozmaširování ksichtu nevinného muže o ventilátor. Ty vole, to bylo brutální, to bylo hnusný, ale. Bleh. Wei Sheng, I'm Inspector Tang. You have quite a rap sheet here. Multiple arrests in San Francisco, alleged ties to organized crime, and now you're here, enforcing for the Sun on Yi. You know, you don't have to throw your life away like this. Your concern's really moving. You know, I appreciate that. I'm suddenly realizing I should have never dropped out of art school. I could have made it. I could have been a real somebody. Thank you for showing me the light, officer. I want to give you a chance, Shen, but you have to work with me. Then maybe I can cut you a deal. Oh, Superintendent, I'm in the middle of an interrogation. Inspector, there's been a misunderstanding. Misunderstanding, ooh, sir? As your superior officer, I'm instructing you to release this man. But sir, I have it on record that he's Sun On Yi. I understand that. I can't simply just cut him loose. I mean, you're asking me to release a criminal with known connections to the triad. And not only is it against protocol... Well, for God's sake, Tang, he's one of us. Yo, já jsem policajt přece. Let me get the door. There are a few badges outside who didn't hear you. It's all right, Wei. We can trust her. Trust her? I just met her. Congratulations, Tang, so now you know. Maybe now we can make sure that we're helping Wei, not making his job harder than it already is, hmm? Yeah, it doesn't seem like I have much of a choice. Takže bude policajt. Now see yourself out. Permission to speak freely. Denied. You need to be more careful, Wei. Much more careful. Jo, nemůžeš jen tak zabíjet lidi na potkání. Sir, I don't want to hear it. Just be careful. Ano, pane. Teďka jenom, jestli je policajt nebo nějaký jakoby... Jestli... není spřízněnej. No, no, tak jsem zabil pár nevinných lidí. Jsem zmlátil pár nevinných lidí, co se dá dělat. What the fuck's going on? Dog Eyes shut up Winston's mother's restaurant tonight. Winston, I just heard. Your mother? She's fine. But two of our people were killed, and a couple customers were wounded. The police are there now. Wait, wait, he went after your family? Hello? Everyone's outside. Waitress, you're all fine. Listen up! We're hitting his sweatshop on the waterfront. All his trucks move through that place. It's how he makes his money. I want it burned to the ground. Siwa runs the operation. Put that hung guard on in the shadow grave. Put that fucker. Winston, are you sure about this? Of course I'm fucking sure. Look, what's the chairman gonna say when he finds his warehouse floating in the ocean? He's not gonna like it. But there's no way Dog Guys walks away from this. So burn the warehouse, but take Suha alive. Put him to work for you, and give the chairman a bigger cut than he was getting from Dog Guys. Okay. Okay, okay, do it. Bring him alive. Right, boss. Mimochodem, jak jste jistě pochopili, ty titulky, které jsou v závorkách, jsou překladem té čínštiny, nebo čím oni to mluví přesně. To bude asi čínština. Ano, saving. Co to... Jo, open? Jo, ven, jo. Tak to tak, jako když jsem vešel dovnitř, tak se skrčím. Já jsem si to sice četl, ale... Dobrý. Ne. Jo, to jsou ty. Hej. Sakra. Bum. Tak kdo chce jít dál, chlapci? Kdo chce jít dál? Oh, přímo do kulí. Hele, co ty nafukovat? Co ty pany tam? Nebo ti panáci? Ne. Jo, to je krabice. Tak to bylo dobrý. No, to už asi nezrecyklujete. Co to? Huch. Jo, nějaký special meter, jo. Můžu mu něco. Asi jenom ta krabice to byla. Boom. Co si tam děje? Jo, tady ještě byla jedna krabice. A co?